v Stavovských Čechů po 58 letech. Pavel Jabůrek, Pavel, ahoj. Ahoj. Pavel hrál s Kingama, kapela Kings, byla v Táboře hodně slavná kapela, asi tak na stejný úrovni jako Atlantice. A tady ty čaje, které už prošly, už tady tak se Kings objevily, bez Pavla teda, já jsem to byl viděl. A myslíš si, že by se dalo hrát ještě svojí osobou a že by se nějaký chlapi sešli, aby se ty čaje mohly ještě opakovat? Kdyby to bylo jenom na mě, tak určitě já bych měl velký zájem. Já jsem právě díky tomu, že jsem chtěl vědět, jak to tady probíhá po těch letech, kdy jsem se tady nezúčastňoval, tak jsem se dneska přijel a zjistil jsem, že by to šlo, protože diváků chodí stále dostatek. Jsou to lidi, kteří by si nás pamatovali, vzpomínali by na to, samozřejmě potkával jsem všechny ty, kteří se ke mně hlásili tam dole ve vchodu. Já jsem tam čekal, že jo. A tím pádem bych byl rád, mluvil jsem s Karlem Berkou, který tady byl, ale musel odjet domů. Mluvil jsem s Jirkou Matyášem, který je po nějaký těžké nemoci, ten je tady na sále. A pak ještě další kluci, kteří by byli tak po Pixelařů, jako jsou doprovodný kytarista tenkrát, Mirek Kolářů a nějakého bubeníka. Samozřejmě, já si myslím, že by se tyhle věci daly dát dohromady i v jiným složení, protože i tak jsem si to představoval, že třeba letos, když jsme se tady se Šupčem, my jsme se domluvali s Karlem Berku, s Karlem Kubliškou a s těma dvě lidma po telefonu a já jsem si říkal, kdyby náhodou k tomu došlo a chtěli, aby jsme tu něco zahráli, tak samozřejmě zaimprovizovat se dá. Dá se zaimprovizovat, já jsem si sebou teda nevzal nástroj ani aparát, ale věřím bych tomu, že kapely, které jsou perfektně vybavené, tak by nebyly proti tomu, že bychom si mohli na jejich nástroje zahrát. Já jsem zvědavý, možná, že nejsem sám byl zvědavý, hraješ pořád někde? Já teď samozřejmě, že jsem s muzikou neskončil, to nejde, to se člověka chytí jako příště. Já teď dávám dohromady duo, ještě s jedním klukem z Prachatic. A my jsme to už vyzkoušeli, on si udělal klarinety, jste se přepěli, jste udělali Jindra Plenče. A udělal si pro sebe touchpady přes počítač na ty svoje instrumentální věci, to mám všechno komplet hotový. A jinak si jednou za čas vždycky, jednou za měsíc nebo dvakrát za měsíc zahrát s kapelou, která se jmenuje Dixie Old Blues. Dixie Land je to, jo? Tam Vimperský. A tohleto jsme tam měli rozjednaný plus. Nefigure je tam a Atlantický Jirka Šácha? Jirka Šácha je tam taky, jo. Ten tam figuruje, přesně tak. Já vím, že jsem se s ním dneska mluvil s tím Jindrou a říkám, hele, pojď se mnou do toho tábora na ty střelácky čaje, já nemůžu, mi dneska hraje. A já jsem říkal, a on mi říkal, a já jsem na škole, protože Šácha se na nás vykašlal, že jede na ty střelácky čaje, ale já jsem to ještě neviděl, kdo je tady. Já jsem ho taky neviděl, ale nevadí. Nicméně, já bych se strašně těšil, kdyby starý Kings se nějakým způsobem dali hromady, kdyby zase zahráli, aby jsme je tady viděli, aby jsme si mohli poslechnout nějakou tu vaší muziku, která opravdu tenkrát byla na velmi dobrý úrovni, že jste se zúčastňovali různých soutěží, vyhrávali jste a tak dále a tak dále. Pane, já ti moc děkuji, že jsi přišel na podívat. Já se na to nesudím, jak jsme hráli, protože mi se to taky líbilo. Takže já jsem strašně rád, že jsi přišel jako divák a příště tě tady uvidím, doufám, jako aktéra. Měj se hezky. Zkusím něco pro to udělat. Měj se hezky a budeme se těšit. Ahoj. Díky. Mějte se, hezký den.